Jsme před Music Clubem Očko, kde právě dnes vrcholí i Miss pro rok 2011. Tak se pojďme podívat dovnitř, jak to tam vypadá. Podíváme se do zákulisí na finalistky Imis, jak se připravují, jestli jsou nervózní a tak, poptáme se. Jdeme. Můžu se tě zeptat na otázku, jak by podle tebe měla vypadat Imis? Že má mít krásnou tvář určitě, musí být milá, pokorná a dobře vystupovat, pořád se usmívat. Já jsem se dozvěděl, že seš dneska na 15. soutěži krásy. Proč Imis až dnes? Já sama nevím, takže prostě šlo to nějak určitě postupně, vybírala jsem si to nějak a i mi si došla až teď na řadu. Jsi poprvé na takovéhle soutěži krásy? No poprvé mám finále, co mám gala večer a ještě 4.11. mě čeká Miss Phantom. Já bych se ještě chtěla zeptat, ty moderuješ Imis už nějakým čtvrtým, možná pátým rokem, nevím přesně. Já taky nevím. Tak to jsme na tom úplně stejně. Může tě v této soutěži ještě něco překvapit? Kdyby minimálně jednou vyhrála holka a pak bychom zjistili, že to ve finále byl chlap. Kájo, ty jsi byl prezidentem Imis a dnes jsem tě viděl jenom v porotě. Můžeš mi vysvětlit, co se vlastně stalo? Já jsem rád, že jsem byl jenom v porotě. Byl jsem samozřejmě spolupracovníkem a jedním ze zakladatelů Imis, ale protože té práce bylo opravdu spousta, nejenom s Imis, ale hlavně mám svoje aktivity ještě další, takže už se to nedalo stíhat, proto jsem rád, že jsem jenom v porotě a všechnu práci jsem nechal Hance Zejvalovi. Já jsem byla v porotě Imis úplně poprvé a přiznám se, že se mi hrozně líbilo, že ten program šel rychle dopředu, protože když chodím do nějaký poroty, tak tam člověk tráví 3-4 hodiny času. A to strašně zdržuje. Tak tady to bylo perfektní. Za hodinu to bylo odbavený, což je příjemný i pro ty diváky, i pro tu porotu. Přiznám se, že nevyhrála úplně moje favoritka a ta slečna, co vyhrála, úplně přesně není moje gusto, byť je to teda blondýna. Jak se cítíš? Tak bych chtěla určitě poděkovat, cítím se dobře, nečekala jsem to a hrozně děkuju za všechny hlasy, co mi byly poslány. Opravdu si to nečekala? No, tak myslím si, že hodně holek bylo krásných a měla šanci každá. To si myslím taky, ale právě ty si to vyhrála. No, tak asi na tom něco bude. Asi jsem se nejvíc líbila. To asi určitě. Mrzí tě to, že jsi vyhrála jenom titul Miss Silueta a že jsi nevyhrála titul Imis pro rok 2011? Ne, vůbec mě to nemrzí, ten titul jsem chtěla vyhrát a hlavně Imis vyhrála moje strašně dobrá kamarádka, takže mi to vůbec nevadí. Tak já si myslím, že tohle je úplně to nejhezčí, co může být. Než nějaký špendlíky v botách nebo něco v šatech? To ne, ale říkali jsme si, že si ostřihneme ramínka od podprsenky, zlomíme si nohy a jako jo, ale jenom tak jsme strany. Popřál by si do rozjezdu naší televize něco? Určitě, tak samozřejmě hlavně hodně diváků, pro vás i spousta zajímavých akcí, abyste měli o kom točit, pro tebe, aby si se často nepřeřekával a hlavně, ať vám to funguje.